Děkujem a teď si dáme dvě takové klidnější písničky a na první z nich bych pozval našeho drahého hosta. Bude to skladba Miluji věci. Otevřené oči, mák mi luje věci. Protože všichni nakládají s nimi, jako by nežili. A oni zatím žijí a dívají se na nás, jak věrní psi, pohledy soustředěnými. Ostýchají se první. Thank you.
5 minutes they'll be starting back this way, slow, combing the road, looking sharp. Take maybe 10 minutes. See that? Gives me 15 minutes. 15 minutes. I gotta start taking chances. What I wouldn't give is some ice water or a smoke. Gotta get out of here. Hope I buried my shirt deep enough. It's a dead giveaway. Here comes something. I gotta take that chance now. Back home there, alone again. Back home.
Děkujeme MTS, zahrajeme vám poslední písničku a ještě před ní bych chtěl... Já bych jenom stručně chtěl pogratulovat MTS k úžasnému počinu, úžasného filmového díla, které je vlastně téměř 100 let staré, nemýlím-li se. Takže k tomuto počinu gratuluju, protože je to něco neuvěřitelného. A dovolil bych si jenom dnešní verzi kompozice s textem Jiřího Wolkera věnovat panu Kurtu Cobainovi. Od jehož zmizení ze světa uplyne za několik dní 20 let. Díky. Dámy a pánové, dvakrát náš milý Michal Ček, Mike Kyselka. Když jsme u toho děkování, tak je okolo nás pár lidí, bez kterých bychom vůbec mohli fungovat. Michal Kyselka, jeden z nich, alias Open Mike. Bohuž Získal, alias Inženýr Hrteček, který přišel s nápadem na ten film a který nám dělá grafiku věrně už 25 let a stará se o nás tím způsobem. A v neposlední řadě DJ Lucky, alias Lukáš Novotný, náš zvukař a dneska i osvětlovač a všechno, a který nám pomáhá taky neuvěřitelně, takže bez nich bychom nemohli existovat. A samozřejmě Kino Aero a David Pomáhač, děkujeme moc. NTS, Nejtek, Tichý smetáček.